Ahoj, pět se hlásí doktor Z, další lebzery Cities Skylines, nové DLC nám se přibližuje, se nám blíží, tak. A brzy tady bude postavené letiště, brzy postavíme letiště. Já jsem si zapl ten mod na to odemykání dalších políček, takže to je paráda, to se bude moc rozšiřovat dál. Tady ten kopec bude zajímavý. No, zatím to teda asi bude jako stačit, není potřeba, tady uvidíme, jak to letiště teda bude jako velký. Ono, pokud jsem koukal teďka, oni vydávají postupně ty různý deníčky vývářský, tak jsem koukal, že tam bylo i nějaké jako menší letiště, tak možná budou udělat takový jako malinký letiště, možná budou udělat i velký, nebo velký budou udělat určitě, ale zase otázka, jako tolik lidí tu nemáme, 59 tisíc. Ale to město je jako docela i velký, takže proč ne, uvidíme. Každopádně tady to bude asi dobrý, pač je tu ještě trať, takže bude napojit nějaký vlaky, tady uděláme nádraží nějaký třeba k tomu, autobusy budou napojit, tady máme autobusový nádraží, tak to by se mohlo tady využít, tady je metro hnedka, takže můžu skočit vlastně na vlak, je to vlakem přímo jako do centra, tady vlastně máme to vlakové spojení přímo do centra. Já furt považuji tady tohle jako za centrum města, nebo mluvím o tom jako o centrum města, o centru města. Ovšem, to je spíš staré město tohle. To není skutečný centrum podle mě už, tohle je prostě staré město, je to původní město. A centrum města je podle mě tohlensto. Tohle je skutečný centrum. Tady máme prostě největší... tak nějak. Tady máme prostě všechno, řekněme. Takže tohlensto považuji jako tak nějak jako za centrum. A jo, takže to se nám hodí to letiště tady, protože tady je jakoby dopravní spojení všude. Já jsem tady mezi tím tak nějak se pokusil rozšířit zase nějakou další čtvrť, tak to tady zabydluju teďka aktuálně, uvidíme, jak se to bude dařit dál, postavíme pár baráčků, ale vrhneme se na tu přírodní rezervaci tam. Ta bude docela asi fajn. Tady uděláme takhle nějaký baráčky, uvidíme, jak to půjde. A tady lidi chodí pěšky, tady máme strašně málo zaměstnanců. To je, proč? Jako tady chybí jeden vzdělaný člověk. Proč ho nahrazují nevzdělaným? Proč ho nenahradějí středně vzdělaným? Možná ty taky nejsou dostupný asi. Takže to je taková strašná tragédie tady. A oni ho asi nemůžu jako sehnat dlouhodobě, možná to je ono. No, já se snažím, jo, počkej, potřebujeme vlastně vysokou školu, že jo? Máme vysokou školu jednu tady. Nebo to je knihovna tohle, co? To je podobný. Tohle je univerzita. Takže tady máme 560, tady máme málo studentů strašně. Jo, a já mám ještě jednu vlastně, já mám ještě tady, že jo, pokud se nepletu. Tady máme někde ještě univerzitu. Tady máme tohle je takový jako komplex univerzitní, tohle je dobrý, tisíc studentů zde. To je hezký, to se mi líbilo, že tady máme jako nějaký bazén, hřiště, další hřiště, tady je střední škola, tady je vysoká škola, myslím, že to je základka někde, ne, ještě kousek. A je hnedka naproti vlastně základka, no, tak to je taky fajn. Ale jo, určitě bychom si mohli někdy udělat kampus jako takový, protože tady těch budov je spousta. Máme tu vlastně kampus, vysokou školu můžeme udělat. A kromě toho je zde teda ještě možnost dělat ten městský park, ten jsme udělali, teda ten máme. Mám zábavní park bychom mohli udělat, zoo, to bych rád, a budeme dělat dneska tu přírodní rezervaci, začneme. Tak, tady je velká kriminalita, protože tady je velká kriminalita. Možná protože tam nezasahuje, jako policie tady je. Jo, na ta cesta, já jsem tam postavil debilně tu cestu. Já jsem to teda myslel, že je to potřeba napojit na... no nic. Já jsem myslel, že to potřeba napojit na... cestu jako normální cestu, ale ono to asi není potřeba. Jakože ne na silnici, ale na pěší.
Tak tady uděláme... Tady uděláme tohle 100. Uvidíme, nevím kam to zavezeme, kam to dovedeme. Každopádně tohle by teda mělo asi jako navázat se přímo na to, že jo, to není jako... Jasně, to musím navázat, tak. A ta kriminalita by měla skončit brzo. Ještě bych rád někam přihodil jako vězení, to by bylo taky docela šikovný. Tady jsem postavil jakože nový sídliště. A já teda zatím nevím, jak tady chci dělat. Tady by se udělalo nový jako velký sídliště, to by bylo docela asi dobrý. Ale asi to nechci... Já to nechci navázat... Na nic už tady. Nevím, uvidíme. Možná to navážu jenom... Tak bychom to mohli udělat, jo, teoreticky. Teoreticky bychom tady mohli udělat tuhle stůl. Takhle. A tu bychom navázali tu obyč cestu. Takhle a to pak můžeme prodloužit. Jo, vidíte, to můžeme pak prodloužit. Já vím, že spousta třeba lidí určitě má takový ten... Jakože, že to dělá jako reálně tyhle ty věci nějak, ono to má nějaký, že jo, taky význam, smysl, jak to tady ten move, já to nepoužívám teda, to zapomínám vždycky, že to má nějaký jakoby smysl, jak má být co rozestavený, ale pro mě je to takový jako malování, pro mě je to takový jako maluj si a vymaluj si. Žádný úplně jako, žádný význam to pro mě tam nemá, ty. Jo, počkej, ježišmarja, teď já jsem tady chtěl vést tu dálnici, proto to tam nemůže být. Doprčit, jsem na to úplně zapomněl, teď na to koukám. Okej, okay. Sakra. Tak tady měla být dálnice, ale. To nemůžu vést dálnici, když tam budou paneláky, co? To by se tam lidem blbě bydlelo. Tak tohle smažeme teda. Tak to zatím necháme, to uvidíme, to vymyslíme. Jako, ta dálnice tam může vést, ale pak tam vymyslíme ty paneláky. Ono to tam povede a kolem toho bude pár paneláků, asi to by stačilo. Teď ale otázka. No tak jo, já tady moc jako dalšího stavit asi nebudu. Jako teoreticky bychom mohli ještě. A hlavně bychom se dostali vůbec k tomu parku, že dneska. Já to nechci ale na nic napojovat. Má smysl to prostě nechat jako uzavřený? Víte co, já bych to nechal takhle, jo. A já tady mám, zakončíme to takovým malým kruháčem. Takovým fakt jako, já tady mám takový prťavý někde. Akorát by bylo dobrý, kdyby se napojovali přímo jako, ten větší už. Jako doprostřed, kdyby se napojovali. Ten takový jako kruháček a kolem toho to bude postavený. Ono to pak bude vypadat hezky jako z toho ptačího pohledu a z toho většího měřítka. Takhle to zatím úplně jako nedává smysl. Jak se deformujou ty kruháče, to je taky jako pitomí, no to nevadí. Tak jo, a kolem toho můžeme postavit sídliště, no a to pak bude muset nějak odhlučnit asi taky, aby ty lidičky chudinky tam nežily s tou Ježiš, tady mi to zase bude zasahovat, ale do toho, jo. Jak to bude, nevím, uvidíme, zkusíme. S tou dálnicí tady nad hlavama, u hlav, to by bylo nemilé, no. Takže to uděláme takhle. Voda to po mně furt chce, ty, nový komerční zóny. Ale prostě oni nejsou zaměstnanci, že jo. Tady jsem udělal i školy, tady jsou školy, myslím, že někde. Když se pustíme, tady máme základku, to je plná okamžitě, hnedka střední škola je tady, myslím, že ta je plná. No, univerzitu nevím, jestli má smysl tady stavět. Tady máme velký kino, můžu chodit do kina, je tady spousta, je tady parking, je tady podzemní garáže, tady máme dětský nějaký centrum jako lékaře dětskýho. Parku je tu spousta, kostel tu je. Hasiči, policajti, za nemocnice, tu je velká dokonce, protože to bude velký, že jo, to celý tohle tady k tomu napojíme, tohle to, takže to bude fajn, zatím tady vedu teda jako pitomou elektřinu tudy. No nevadí, pojďme se pustit do tohohle národního parku. To
který jsem tady chtěl vytvářet. Tak, Národní park, co musí být součástí park area info. Tak, policies, OK, animal ethics. To pak vyhlásím, až to bude postavený asi všechno. Tak, máme tady národní rezervaci. Co všechno máme tady za... Můžu udělat tohle z toho? Děkuju. To je lepší. Co tady máme všechno za hezký budovy? Nějaký stany, tady máme nějaký campfire. Tady máme vyhlídku, tady máme lean to shelter. Jo, to znamená, je, kdyby si to, tyjo, kdyby se to nemuselo takhle z... měnit ta mapa, to by bylo super. Jo, kdyby to jako zůstalo takhle, abych viděl, jak to opravdu vypadá. To by bylo paráda, no, co se dá dělat. Takže jedna věc je tohle, druhá věc je campfire site. Já to potřebuji vidět takhle, než... To uděláme tady nahoře, ten campfire site. Přemýšlím, že tady bych ho udělal. A pak k tomu dostavíme různý cestičky, že jo? On se staví k cestě, takže my tam pak jako dostavíme. Tohle z toho je takové jako... Kopečuška, že ten terén se tak mění strojově. Zase lepší, než kdyby se to, jak některý dělají takový ty parky a tohle, jak se to zdeformuje podle toho terénu a pak to vypadá fakt hnusně. Mengej, to nechci, campfire dvojka, tak. Campfire dvojka, malý campfire. To mohlo být někde tady třeba. Pod úpatím, pod rozhlednou, tady takhle uděláme, jasný, a těch můžeme udělat víc samozřejmě, já jenom teďka aktuálně chci vidět, jak co tam všechno je, tady jsou ty stany, tam uděláme nějaký takovej tábor, jo, a tohle to je další ten campfire, tenhle sem, tak to můžeme udělat, to můžeme udělat tady zase, na druhou stranu třeba, může být rovnou napojený už, proč ne? Jasně, to můžou lidi kolem toho procházet, dobrý. Tady na tomhle by se tak něco hodilo udělat. Může být taky jako víc turistický centrum někde. No tady nejsou taky různý. To tam můžeme udělat potom. A potom tady pro nějakého odvážlivce. Wow. To vyžaduje cestu, to uvidíme, jaký tam napojíme teda. Můžeme udělat jakože nějaký kiosky pomocí těch asetů různých a můžeme udělat nějaký i stánky a takovýhle občerstvení. V údolíčku tady může být nějaký další, tady může být tenhle shelter. Nemůže, protože nemáme district, do prčic. Okay. Můžeme tohle z toho udělat. Takže kde to je ta specializace? To je industrial... Počkej, rezidenční specializace? No residential self-sufficient buildings, ok. Ježiš, to je, ale to je jinde, ok. Tak, to tady rozšíříme ještě trošičku. Uvidíme. There's no better place to be distracted than the Burned Bean Coffee Shop and Cafe. Our coffee technicians are trained. Tak, tady uděláme tohle, co jsem tady chtěl udělat. Jasně. A můžeme tady udělat tenhle campsite a můžeme tady hodit. Ježíš, to všechno musí být u cesty? To je blbý, ale. To se mi nelíbí, že to musí být všechno takhle jako napojený na ty. Uděláme cestu, která nesvítí. Že to je jako vyloženě... Jo, ono to nemusí být úplně, asi úplně na to napojený, že jo? Ono to stačí jenom, když ta cesta povede nějakým způsobem asi kolem možná. To tak je asi pravda. Takže teď tam hodíme nějaký ty stany. Když to hodím takhle, tak bude si to počítat, jakože... Jo, to je dobrý, ono to musí být jenom takhle kolem. Tak jo, tak to hodíme takhle. To je paráda, to je krásný, aspoň něco. A ještě tady dáme tenhle stan.
Jako teď by se mi tady líbilo mnohem víc ještě jako různých věcí, s čím si člověk může vyhrát, tak asi i, že tady dá různý, to je moc obrovský boha, ježišmarja, něco menšího. A když to dáme jenom tady, tak to bude vypadat tak jako divně, že? Jako, že to, že najednou tady jenom taková jako tráva v celém parku jako nikde nic není. Člověk by si tady musel vyhrát fakt celou. Můžeme udělat jako velký? Brush size? Dej mi brush size. Hele, co když uděláme tohle? Wow. Wow. Ok, to je dobrý. Jedna věc mi chybí v cities. Ctrl z... Nebo je tady undo? Undo tady není asi, že jako odebrat. No dobrý, to se hodí takhle. Tak jo, to by šlo, takže zase menší brush size, prosím. Single, ano. Máme všude nějakou trávu. Dobrý, ona sice není vidět, jakmile trošičku odzoomuju, tak už je fuč, ale nevadí. Nějaký šutřík tady. Tady bychom si mohli vyhrát s nějakýma jako... nějakýma... Můžeme udělat jako bránu k tomu? To jako můžeme, ale ono se to tam... Ono to je moc malý, okej. Okay. Můžeme udělat takhle. Bum. A můžeme udělat takhle. Bum. A... Škoda, že nemůžeme udělat jako víc nahoru. Děláme zatím jeden tady kemp. Takový jako kempovací, wow, to je moc velký, to je zbytečný, nějaký velký shooter tady by mohl být, kde, tady taky jaký přehrazený by to mohlo být, škoda, teď by se mi fakt líbilo, teď by se mi fakt líbilo takový ten systém, co má super, ne super, Planet Zoo, kdy můžete posouvat po různých osách ty věci, co stavíte. Wow, ok. Tady můžeme udělat takhle velký šutrák, jako aby to přehradilo tohle sto, aby tam nelezli, jakože. Jo, to by šlo. A tady ještě taková zítka spíš. Jo, počkej, to se dá táhnout. Ok, zajímavé. No to už jsou mega tohle sto věci, to tady asi nebudeme. To asi tady nebudeme zkoušet tohle. A loď, to nechci. Bunkr válečnej, to je dobrý. Co tady máme dál? Spadlej strom, jeden, může být zde. Tady byla vichřice nedávno. Hele, tady, a tak tady asi nikdo nepoleze, to by byl blbej, že jo? Aby tady lezl. Tak, to by šlo. Co máme dál? Tady máme tohle. Nějaký stromečky velký tady by mohly být. Jakože... Tohle to je oblast plná. Mně se líbí, jak ty textury jdou do háje, když odzoomujete, tyjo. Tohle to je oblast s velkými stromy, ale i s malými. To možná smažu ty velký stromy, protože mě fakt začíná krkat, jak se mění ty textury. A okej, to se mi fakt nelíbí. Zbohem. Zbohem, to je nechutnej hnus, tyjo. Tohle taky? Jo, tohle taky, to je stejný. Já nevím, jestli to je mod, anebo jestli to je... To asi není jako původní... Původní cities. No, to je to samý. To je asi nějaký mod, tohle sto. Ok, tak to se mi nelíbí. Smula, to tady prostě nebude. Dobrá. Oni to dělají ostatní, ale není to tak... výrazný a není to tak viditelný. Máme pár stanů tady tam kempujou nějaký lidičky nám tady kempujou, nějací turisti. Samozřejmě takový kemp by mohl mít i nějaký stoly a lavičky, že jo, a oni tady jsou, ale můžeme mít i tady takhle. Jakože a samozřejmě potřeba, aby to byly i koše, že jo, protože přece jenom ty koše musí mít tam vyhazovat ty odpadky, které tady udělají. A mi se líbí tady různý všechny tyhle ty lavičky, jak jsou. Můžeme udělat tady takhle u stromů sem.
té může být cedule takhle při vstupu do téhle zóny, do téhle oblasti. Já škoda, že nemůžu víc zazoomovat, tyjo. Já nevím, z které strany ta cedule je takhle. Takže tady, když budou vstupovat lidi, tak můžou jako vědět třeba, co se tam děje, co tam je. A samozřejmě, aby nám nechodili ty lidi kakat jako jen tak někam, že jo, protože to je přece jenom nechutný a do igelitek to asi dělat nebudou, tak tady uděláme kadiboudu. A kadibouda by mohla být tady... Je to správně natočený? Ano. Samozřejmě jako nikdo nechce mít stan u kadiboudy a proto taky tenhle stan je levnější než ostatní. A tady ze stanů si dotáhli i nějaký tyhle ty rozkládací židle, to stejný i tady. A co tu máme dál? To asi ne, bazének se sem taky moc nehodí, to se mi nelíbí. Tenhle stůl, ten je fajn, tohle je dobrý taky, coin game. To ne, tak tady jsou spíš takový jako parky a ty zábavní parky, městský parky věci. To tady víc asi tohle dělat nebudeme. Nějaký hřiště pro děti, to můžeme udělat jinde, to může být takový jako dětský někde centrum. Tady bych to zatím asi jako možná viděl jako finished, jako hotovo. Tady můžeme udělat nějakých pár keříků takhle u toho, aby to tady nebylo takhle jenom jakože prázdný a sem tam možná nějaký takhle stromeček, aby... aby jsme tu něco měli. Tak a ty lidičky asi jako můžou přijít, že jo, a můžou si tady zakempovat, můžou tady bejt a můžou tady si dělat, co chtějí. No, co chtějí ne, protože jinak je zatkneme, ale můžu tady dělat různý věci. Tak, já potřebuji cestu. Tady, sem k tomuhle. A potřebujeme i cestu k tomuhle. Teď uvidíme, jak dlouhá ta cesta musí být. Jo. Může to posunout? Může to posunout takhle. Výborně. Tak, další cestu. No, a tyhle ty další věci můžeme taky postupně různě jako zkrášlit. Že jo. To je jasný. Ty můžou být pak taky hezký. Ještě máme někde tady něco nenapojeného. Tohle to. No, tohle bude zajímavý teda, jak tohle napojíme. Úplně jednoduše. OK, dobrá. Tak jo. To tam můžeme taky naplnit. Jak teda aktuálně ten Hickory Marsh? Je to jako otevřený, nebo to není otevřený? Visitors until next level. Entertainment until next level. Já potřebuji návštěvníky teďka aktuálně teda. My to můžeme slevnit, já nepotřebuji jako tady platit, jako vydělávat na tomhle. Snížíme to. A máme tam jako zábavy, tam máme spousta, jo, to jako to je v pohodě. Takže, co tady dáme? Kampaň, hlavní park to je určitě. Ano, pokuta za ohňostroje to nesnáším, takže to tady dáme pokutu. Co je oslava? Firework show in park every night. Ne, nikdy. Recycle garbage, nature reserve, separate container. Jasně, recyklujte to, dokonce více zábavy, amusement park, ne. Animal ethics, so animals receive extra care and activities to keep them happy. Ne, to necháme asi takhle. A night tours? Jasně, night tours, to chci vizit, protože se bude night special tours. Jo. Tak, 86 návštěvníků, no. A uvidíme, co se z toho vyvrbí. Chtěl by to sem asi nějaký autobusy zavést, nějakou speciální autobusovou linku, která by jezdila. Můžeme zavést autobus, tyjo, z toho hlavního autobusového nádraží tady našeho. No, hlavního, tady z tohohle, z toho. Dobré, ale jako special autobus, ten pojede jenom sem tam.
tam a sem a tam a zpátky a tam. Takže to bude v pohodě. Dáme ho třeba sem. A ten by mohl jet tudy. Tady to není tolik zacpaný ještě jako ten kruháč. Ten, přes ten kruháč už to nepovedu asi. A může se zastavit... Tohle mi schovej zase. Můžeme se zastavit tady. Můžeme mít zastávku na stejné zastávce, jako máme zastávku už? Můžeme, OK. Tak. A pravděpodobně... Přemýšlím, jestli to vezmeme jako delší tu trasu. A nebo jestli ne, jestli to vezmeme kratší. Bych pozbíral tady po hlavní cestě nějaký lidičky asi ještě. Můžeme vzít tudy. Napojit to i tudy. Tady. Nechci zase jet úplně těma prťavejma tady uličkama, ale... Mně se líbí, jak ty lidi jsou spokojení, jako je autobus. Teď ani ty vole nevíte, kam vám pojede ten autobus. No a pak to vezmeme rovnou sem. A tam se otočí, že jo? A vezme to takhle zpátky zase. Nebudem to zbytečně komplikovat, co? Já myslím, že to je zbytečný to komplikovat věci. Mám rád, když to je jednoduchý. Tady jsem to napojil, tady jsem to napojil. No a zpátky to vedeme. Tudy. Tak, výborně. A to je co? To je ta linka modrá, úplně nejnovější. Tohle to. Dáme tam ten, ježišmarja, co tady mám za busy? Já tady mám normální busy. Proč tam jsou normální busy? Ty tam ty super modovaný busy. Ty mi uvezou víc lidí. Takový malý cheat, ale to nevadí. A prostě to line a tohle bus line a tohle jenom line. Tak, jak jsme na tom? Kolik tam jede? 18 vozidel? Si děláš srandu, ne? Ty vole, to je moc. Prčic, 18 vozidel. To je i 10 jich je moc, jako. Nevím, zatím jich dáme 7, uvidíme. Tady teda 62, 65 lidí čeká. To je na těch zastávkách, že jo? Asi. Nebo ne? No tady rozhodně ne. Tady bych mohl udělat nějaký parkovišťátko, jsem plánoval teda upřímně. Ještě dáme v rychlosti, kam lezu sakra. To je tady v parcích, tady... tady máme malý, tady máme něco větší, tady máme velký. Jak to bude vypadat takhle? Příšerně, ok. Yes, počkej, můžeme to nějak spravit třeba jako když to... Tím to jenom posouvám, já bych potřeboval... Oh, wow, ty auta se tam hnedka naparkovala. Oh, wow, to posunula a hned se tam objeví další auta. OK, zajímavý. Nějak sformovat ten terén by to chtělo spíš. Boom. Level terrain. Tohle vypni. Wait, what? Počkej, já mám move it. To má nějakou... Oh, oh no, co jsem udělal? Já jsem vymazal úplně tady díru. OK. To jsem udělal kde až? Kamera tam blbne ještě ke všemu. Wow. Teď bych potřeboval undo. Neví někdo, jak se dělá undo?
To je tak, když zkombinujete mody. A proto já nesnáším tyhle mody. OK, pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Hry City Skylines. My se uvidíme znovu pak u letiště, což bude velká sranda. Letiště. Budeme stavět tady někde, kde máme místo. Ne, tady bude velký, možná malý, uvidíme. Nějaký letiště tam bude. Každopádně 25. ledna to vychází a uvidíme se 25. možná 26. uvidíme, jak to vyjde. Každopádně tohle je všechno, vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hry City Skylines a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.